Vážené dámy a pánové, na dnešní Fialovou vládou svolané mimořádné schůzi chce Fialova vláda prosadit zákony, kterými srazí důchodce do bídy. Hnutí SPD zásadně odmítá vládou navrhované zvýšení věku odchodu do důchodu a zásadně odmítáme i snižování valorizace důchodů. Vládní návrh novely zákona o důchodovém pojištění není žádnou důchodovou reformou, kterou Fialova vláda lživě slibovala. Jde jen o sérii několika parametrických úprav, které mají vést ke snižování růstu důchodů a poškodí jak současné, tak budoucí důchodce. V loňském roce většina Čechů přitom kvůli neschopné Fialově vládě rekordně schudla. Reálná mzda loni klesla o 7,5%. A teď se vláda již letos podruhé rozhodla okrást důchodce. Vláda navrhuje změny, které, jak jsem říkal, hnutí SPD zásadně odmítá. Předkládaný vládní návrh zahrnuje rozsáhlé snížení a omezení budoucího zvyšování důchodů a rovněž zásadně zpřísňuje podmínky pro odchod do předčasného starobního důchodu. Vláda Petra Fialy z ODS chce jednak významně snížit řádné valorizace důchodů, kdy hodlá v porovnání se současným stavem mnohem méně zohledňovat růst reálných mest, a to jen ze třetiny, kdežto nyní je to o polovinu. To povede k zaostávání růstu důchodů za růstem průměrné mzdy. Pokud tedy reálné mzdy vůbec porostou, protože od nástupu této Fialovy vlády již druhým rokem se trvale klesají, což je v celoevropském kontextu smutný a negativní unikát. Mimořádné valorizace důchodů pro případ růstu inflace nad 5% navrhuje vláda zcela zrušit a nahradit je nižší sociální dávkou, takzvaným dočasným přídavkem důchodu na dobu 3 až 6 kalendářních měsíců, který se navíc již nestane trvalou součástí výměru důchodu. Takže tady je další okradení důchodců v přímém přenosu. To povede pouze k dalšímu poklesu reálných důchodů, k propadu velkého množství důchodců do příjmové chudoby a zasáhne to nejvíce nízkopříjmové důchodce. Může dokonce docházet i tak k paradoxním situacím, a tady na tom vidíme, jak to Fialová vláda nedomyslela, že v určitém roce k 1. lednu po odebrání dočasného přídavku a připočtení snížené řádné valorizace mohou aktuální důchody všem jejím příjemcům dokonce i klesnout. V oblasti předčasných důchodů vláda navrhuje velké zpřísnění přístupu k nim. Občané budou moci nově odejít do předčasného starobního důchodu až 3 roky před dosažením standardního důchodového věku, zatímco nyní je to 5 let. Dále se mění podmínka potřebné doby důchodového pojištění pro nárok na předčasný důchod z dosavadních 35 let na 40 let. A to ještě s tím, že některé náhradní doby pojištění se pro tento účel budou zohledňovat už pouze v rozsahu 80%. Vláda navrhuje i další absolutně nepřijatelná opatření. Návrh obsahuje i zpřísnění zkrácení a penalizace předčasného důchodu, kdy se má jeho procentní výměra snižovat jednotně o 1,5% výpočtového základu za každý započatý 90 dní rozdílu mezi zákonným věkem pro odchod žadatele do důchodu a podáním žádosti o předčasný důchod. Dosud je toto krácení mírnější a zohledňuje dobu, která žadateli schází do dosažení řádného důchodového věku. A poslední zpřísňující podmínkou je těžce diskriminační návrh, aby procentní, tedy ta zásluhová a vyšší složka předčasného důchodu nebyla vůbec valorizována. Toto nespravedlivé zpřísnění podmínek odchodu do předčasného důchodu poškodí zaměstnance v těžkých profesích, občany, kteří pracují od 18 let, i pracující s vysokoškolským vzděláním. A povede i k dalšímu razantnímu nárůstu počtu žádostí o předčasné důchody za současných výhodnějších podmínek a tudíž i k dalšímu zahlcení již tak přetížených poboček České správy sociálního zabezpečení. Toho jsme ostatně svědky již nyní. Navíc je naprosto nepochopitelné, proč se nejprve změnou zákona nejprve řeší podmínky pro dřívější odchod do řádného důchodu u zaměstnanců v náročných profesích. Proč vláda nejprve neřeší ty podmínky pro dřívější odchod do řádného důchodu u zaměstnanců v náročných profesích? A pak až teprve nějakou případnou úpravu předčasných důchodů. Tato vládní předloha je tak jen snahou o snižování rozpočtového deficitu, který Fialova vláda jejich neschopností, neschopností Fialovy vlády a nekompetentností Fialovy vlády a ministra financí Zbyňka Stanjury a premiéra Petra Fialy, tak oni neustále ten schodek a deficit státního rozpočtu prohlubují a teď chtějí
potrestat kvůli jejich vlastní neschopnosti, kvůli vládní neschopnosti, tak chtějí potrestat a vzít si za rukojmí příjemce důchodů a rezignovala vláda na skutečnou a opravdu přínosnou důchodovou reformu. Když to shrnu, když to sečtu a potrhnu, tak můžu jenom zopakovat a konstatovat, že hnutí SPD tento Fialovou vládou navržený materiál a tuto novelu zákona v předložené podobě zcela odmítá. A předložíme k němu své vlastní pozměňovací návrhy, které budou směřovat k ochraně příjmů a životní úrovně současných i budoucích důchodců. Děkuji za pozornost. Dámy a pánové, dobrý den. Za SPD říkám, že je pro nás nejdůležitější v SPD ochránit nejohroženější skupiny občanů, jako jsou právě důchodci, zdravotně postižení, rodiny s dětmi a všichni slušní a pracující občané. K vládním návrhům na změny v oblasti důchodů, které se zde mají začít dneska projednávat, si dovolím doplnit následující. Na všech třech jednáních s panem ministrem Jurečkou, která jsme vedli za SPD ohledně tzv. Důchodové reformy, jsme vládní opatření v podobě, v jaké jsou nám nyní předkládána, jednoznačně odmítli a u obou příslušných okruhů, tedy jak u nastavení valorizací důchodů, tak i u předčasných důchodů, jsme představili a navrhli několik vlastních řešení. Ale pan ministr ani vláda žádný náš návrh ve finální podobě novely zákona o důchodovém pojištění nezohlednili. A předložili ji v podobě, v jaké ji měli připravenou již od začátku, takže se ukázalo, že jejich ochota k jednání byla nulová a že nás postavili před hotovou věc. Proto vládní návrh odmítáme a budeme chtít, aby byl rovnou zamítnut již v prvním čtení. U nastavení valorizací důchodů jsme navrhovali zachovat řádnou valorizaci, i tu mimořádnou, a případně zvyšovat důchody vždy všem jejich příjemcům o stejnou finanční částku tak, aby se dále nerozevíraly pomyslné nůžky mezi nízkopříjmovými důchodci a těmi ostatními. S tím, že jsme byli ochotni bavit se i o případném zachování určité míry zásluhovosti valorizací, ale v menším rozsahu, než je tomu dnes, bylo by to řešení spravedlivější pro lidi. Co se týče předčasných důchodů, uznáváme, že tento typ důchodů nemůže být výhodnější a vyšší než řádný odchod do starobního důchodu. K tomu ale stačí jednoduché přenastavení jednoho parametru výpočtu výměry těchto důchodů. To jsme také ve zmíněných jednáních s panem ministrem Jurečkou navrhovali a jasně jsme avizovali, že nikdy nepodpoříme vládní návrh, který až brutálně zpřísňuje celkem 4 podmínky pro nárok na předčasný důchod, přičemž pátým omezením je nemožnost přivýdělku. Vládní návrh činí předčasné důchody prakticky nedostupnými pro široké skupiny celoživotně tvrdě pracujících občanů a snižuje jejich základní výměru i další valorizaci daleko za hranici, která je pro nás přijatelná a sociálně únosná, a možná i za hranici ústavnosti. Pro tento asociální a pro všechny důchodce škodlivý vládní návrh v žádném případě a v žádném smyslu nepodpoříme a naopak k němu předložíme takové pozměňovací návrhy, které by existenční situaci současných i budoucích příjemcům důchodů, tedy seniorů, invalidů, vdov, vdovců a sirotků, ochránily. Děkuji. Děkuji. Téma doplní. Co je problémem vlastně této vlády a co je problémem, že dneska řešíme důchody a snížení valorizace důchodů? Jsou to samozřejmě státní finance, protože řízení veřejných financí vládou Petra Fialy je v naprostém rozkladu. Průběžný schodek státního rozpočtu za rok 2023 dosáhl koncem května rekordní historické výše 271 miliard korun. To se v historii České republiky ještě nestalo. Přičemž celkový schodek státního rozpočtu za celý letošní rok má dle platného zákona činit 295 miliard korun. Je tedy evidentní, že řízení veřejných financí vládou Petra Fialy je v naprostém rozkladu a že už i samotný odhad rozpočtových příjmů a výdajů byl proveden v naprostém rozporu s realitou. Taky hnutí SPD nesouhlasilo a nezvedlo ruku pro tento rozpočet, který dnes tady kritizujeme. To je politická odpovědnost ministra financí Zbyňka Stanjury, který by měl okamžitě odstoupit.
Vláda katastrofální vývoj plnění státního rozpočtu zcela ignorovala a nic proti němu nedělala a nedělá. Pouze se spoléhá na výběr daně z mimořádných zisků, takzvaný windfall tax, který ovšem bude opět značně nižší než rozpočtový předpoklad a na dividendu od polostátní společnosti ČEZ. My jsme upozorňovali na to, že se ty firmy a ty, na které byl uvalen windfall tax, naučí optimalizovat a že prostě to, co si namaloval ministr financí Zbyněk Stanjura do státního rozpočtu, bude nereálné a nerealizovatelné, že prostě nevyberou tolik daní z windfall tax, jak si představují. To ovšem drasticky se prohlubující rozpočtový deficit nespasí. Na astronomickém schodku se podílí zejména diletantsky nastavené a nadhodnocené kompenzace obchodníků s energiemi v souvislosti s cenovými stropy na energie. Přitom velkoobchodní cena elektřiny za posledních 12 měsíců na burze klesla o 900 euro za megawatt hodinu, takže k žádným kompenzacím není sebemenší důvod. Naopak musí dojít ke snížení cenových stropů pro české domácnosti a firmy. To říkám... ...a razantní šetření, včetně šetření výdajů na svůj provoz a na provoz státní byrokracie. Takzvaný konsolidační balíček obsahuje pouze mlhavé a obtížně uskutečnitelné škrty na roky 24 a 25. Jsou nutné rychlé a radikální kroky. Je nezbytné zastavit veškeré zbytné vládní výdaje typu předražených zahraničních zbrojních zakázek za desítky miliard korun. Nejrozumnějším řešením, které by naši dramatickou rozpočtovou situaci mohlo zachránit, by byl ovšem okamžitý odchod této škodlivé vlády. Já bych to ještě krátce doplnil. Ano, kvůli tomu, že Fialova vláda je prostě nekompetentní, tak znova zdůrazňuji, oběti se stávají už podruhé v letošním roce miliony příjemců důchodů. No a já to samozřejmě podložím fakty. Podle Evropského statistického úřadu Eurostat máme v České republice třetí nejvyšší inflaci v Evropě vůbec. A Česká republika je jednou ze tří zemí Evropy, které nemají hospodářský růst zpět na úrovni před covidovou krizí. Takže jasná mezinárodní data Evropského statistického úřadu říkají, že Fialova vláda je prokazatelně zcela jednou z vůbec nejhorších vlád v Evropě vůbec a táhne Českou republiku ke dnu. A už na to doplácí bohužel úplně všichni občané České republiky, a to i většina strany Fialovy vládní pětikoalice ani ve volbách nevolila, jak víme. Tu koalici volilo 43% občanů, protože milion hlasů bohužel propadl pro ty strany pod 5%. Takže oni ani nemají mandát většiny občanů a ničí tu zemi opravdu neuvěřitelným způsobem. Vláda přitom vybrala z důvodu dvouciferné inflace nad ráme celkově již více než 200 miliard korun na daních. To znamená, příjmy jsou, ale oni vůbec neví, která bije, neumí hospodařit. Připomenu jenom výrok premiéra Fialy, pár týdnů starý výrok nebo pár měsíců, už dávno po ukrajinské krizi, kdy řekl, že nebudou zvyšovat daně. V televizi Nova řekl v rozhovoru s panem Korantengem, s moderátorem, řekl, že nebudou zvyšovat žádné daně. Zopakoval to tam třikrát a po několika týdnech najednou zvýší daně úplně plošně všem občanům a firmám. To znamená, Česká republika má premiéra, který buď neví, která vůbec bije, nebo lže, nebo je to kombinace obojího, a já si myslím, že to spíš ta kombinace obojího. Děkuji za příspěvky. Nyní je prostor pro otázky. První, prosím, ČT. Dobrý den, Karolina Jinková, Česká televize. Vy jste mluvili o tom vašem dalším postupu, co se týče třeba pozměňovacích návrhů. Jaký postup ale zvolíte teď při první čtení? Máte připravené nějaké další projevy, nebo vystoupí zástupci vlastně všichni vaši členové klubu, nebo jak to bude z vaší strany vypadat, bude přímo o obstrukce? Tak my jsme připraveni mluvit opravdu dlouze, jsme připraveni mluvit tak, aby jsme se snažili vysvětlit pětikoalici, že to, co připravili ty důchodce, prostě během krátké doby dostane do obtížné sociální a ekonomické situace a že to prostě pro tuto poměrně velkou skupinu občanů České republiky je velký problém, je a bude velkým problémem. To znamená, my rozhodně nehodíme zbraně do žita, ale prostě budeme bojovat za to, aby důchodci nepřišli o své reálné příjmy. A to je naše práce a to je náš úkol a to budeme dělat.
Takže já vám nemůžu říct, paní rektorko, jak to bude dlouhé, ale pokud jsem o tom mluvil s poslanci na poslaneckém klubu SPD, tak oni řekli, že chtějí vystoupit a že chtějí říct svoje a že chtějí říct, této vládě a pěti koalici, že to, co dělají, je špatně a že obírají důchodce a že to bude prostě velký problém. Takže za klub SPD můžu říct, že všichni, možná většina poslanců, většina možná všichni budou chtít vystoupit a budou chtít o těchto věcech. No a já do sebe říkám, že já mám sil dost. Mě je úplně jedno, jestli budu přes noc nebo celý víkend a budu prostě ze všech sil hájit zájmy těch milionů důchodců a příjemců důchodů. Já spát nepotřebuju, já jsem i ráno úplně ready a rozhodně nic nedáme zadarmo týhletý asociální vládě. Prostě já budu bojovat do posledních sil, i kdybych tady měl zlomit nějaký další rekordy. Děkuji. Já jsem se chtěla zeptat, kolik dnů a nocí jste připraveni vysvětlovat své postoje a jestli budete svůj postup nějak koordinovat i s hnutím ANO, které má poslanců ještě víc než 4 kruhů. No, my jsme připraveni tady být taky, jak bude potřeba. To se dá velmi těžko tipnout nebo velmi těžko dopředu říct, jak to bude dlouho, jestli to bude den nebo dva nebo tři. My jsme si připravili projevy, samozřejmě víme, že naši poslanci budou zkráceni na 2x10 minut, takže bude jasně daná ta doba, kdy budeme schopni mluvit, vysvětlovat a podobně. S hnutím ANO jsme strategii nekoordinovali, pouze jsme si řekli, že ty důchodce nedáme, to je jediná strategie, která mezi námi existuje. A jako dvě opoziční strany, prostě je to naše práce a budeme to dělat. A budeme to dělat tak dlouho, jak bude potřeba. My jsme samozřejmě o tom mluvili s ministrem Jurečkou, měli jsme několik společných meetingů, kde to bylo předmětem té naší diskuze. Na vaši otázku chci říct, že SPD chce vládnout a bude vládnout po dalších volbách, protože tato sociální vláda musí odejít a musí někdo nahradit. A jestli ji někdo může nahradit, tak jsou to jenom opoziční strany, protože jinak by to bylo z bláta do louže. To znamená, to je první odpověď, ano, chceme vládnout a uděláme pro to všechno, aby jsme v následující vládě byli a některé nepravosti, které se tady dějí, aby jsme odstranili. A samozřejmě je otázka, pane rektore, co všechno projde v té schůzi. Pokud by to prošlo tak, jak to plánuje vládní koalice, tak je velmi pravděpodobné, že většinu z těch věcí by hnutí SPD zrušilo. Bohužel jsme vyčerpali vymezený čas. Děkujeme za pozornost. Děkujeme.